Tak teď tady máme zase poměrně netradiční účastníky, 815 s klápěčku, abych byl přesně třístranou. A de facto Afrika Bus, když tohle to vlastně není Afrika Bus, to je ten autobus dělaný pro Vietnam, jakých hodně objednali a nakonec žádný nekoupili. A tak si s tím mohli pěkně povozit. Startovní číslo 52 Bartoníček, startovní číslo 13 Peprle. Teď teprve vidíte, o co ty Vietnamci přišli, že ty autobusy nekoupili.